Where are you? Czechia? Yeah, it's close. Close. Why? Because what? Why? Fire. Big fire. Ah. Okay. You must drive over Zebnitz to Czech. Sorry? Zebnitz. Zebnitz, that's so. I mean. English. You must drive over Zebnitz to Czech. Yeah. Okay. Něčin to je. Dělají sebe blbého, vajl. No co no. Já jsem chtěl německy ptát, ale ona mě začala taky po polo anglicky. Až to bude možné, otočte. Pojďme jde vysouvat. Dej si zacouvat. To je vlečka asi, to se nepoužívá. Ne, můžeš vědět. No používáš, jak tu je vlak. Co to je děláme zip nebo co?